si jako tady tímhle jedním levelem mám jako vytřít prdel nebo co, jako to nechci. No to je odpad. Jo, odpad, hlavně že to házíš pode mě, že já jsem nějaká popelnice, já jsem popelnice jako odpad, no jo. No to ne, ale tak jako já to neházím tobě. Jasně, ty to neházíš mě, ty to házíš tomu druhýmu, že, ty vole, kdyby to byl někdo jiný, tak mu házíš rovnou irony, že? Však já jsem tě hodil. Jo, seš při zdi sráč. A ještě si tady sbíráš zlato, hej, ale to už si děláš srandu, jo. Hej, já tam trpím na železo, jo, teď si jdu pro zlato, jakože tady nikdo nebude, že někde bojujete, jo. A... Tady toho je teda. Ty vole, to si děláš srandu. Ko, teď ti, když jsem to tam jako šel položit. Kde? Zabednou toho Ironu, ta tam nebyla. Aha, tak ni... Já se mám. Co? Oooo, tak to je jiný odpad, to se mi líbí. O, ty vole, jeden level, no děláš tam mě posil... Chápeš, ne? A nebo ne, co ti zbylo, tak to dej tady do toho, to bude lepší. A ty jako tady děláš co? Já jsem inspektor. Ne, já jsem Mudr Matilda, já to tady opravím. Ale ne, tak už to nedělej, to se mi nelíbí. Fuj. Ne, to bude hvězdička dole za toto. Zajímavé. Tam je Ironu. Hej! A dost. Dál tady do bedny. Dáš mi to? Ne. Dáš mi to, prosím. Ty to tam dáš. Jo, mám to! Co bys to udělal? Ale nic, neřeš to. Ty tady stavěj. Hej, už jdou na nás. Ne, nejdou, kecám. Hej, jo, pěkno. Hej, zkus, hej, tak to udělej i tady, takhle. Ne, víc. Ty vole, do prdě, ty vole. A to ti já trošku nevyšlo. Tam bude spousta Ironů. Hej ne, dáš mi to, já už tě nebudu podkopávat, promiň. Ty jo, 20 Ironů. Tak... Hej, ale ne. Sorry, už co, mám lucky bloky. A, ne, hej, ne, já jsem koko. No, kdo kopá jámu, sám do ní padá. Ano, naše přísloví právě se vyplnilo. No jo, ještě ten Iron, když ne, ty, tak tam nějaký Steve jeden, cigánský, fakt ty vole. Dáme Rush Blue. Fuj, tak si nás mám zničil. Kolik? Dáme 25. Já jsem takový cigán, víš? Já jsem cigi, cože, co jsi to napsal? Seruti. Tak já dám mi smlouvat, to je takový ten, my prodáváme, 15? Hej, 15? Hej, ty smradé. Ty vole, tak tomu čurákovi si teďka vymstím. Tak, dobrý, to je šimšo. Ty ještě skápeš, tralala, babička se posrala. Umřeš. Máš tam tu ender truhlu? Tak. O kurva! Ty to podkopal, ne? Odspadl. Ty se ještě... Předpokládám, že tam jsou... Čurák. O, pojďte ke mně železa. Jo,
Cože, děláš si prdel? Máš? 7 železa? To si děláš opravdu prdel? Zelených, jo. Počkej, počkej. Pojď a čekám, oni tady na nás chodí, jo. A nechci, aby nás vypli. Pojď na střed, pojď na střed. Ne, já se tam bojím. Pojď sem. Ježiš, to dáš. Pojď sem, ne. Tak pojď. Pojď sem, dělej, pojď. Tak dík. O co? Aha. Jdem. Tak jo, teď ti vypneme. Tak počkej, já jdu s tebou. Jo, tam asi nebude. Dej. Jo. No.